Takže nazdárek moji jahodějáci, melonkové a hlavně avokáda, všechny vás vítám u dalšího dnešního odpoledního videa melonkové, jdeme se na to podívat hnedka, to znamená nějaké to storíčko od Adélky, čauky, nevíte někdo o nějaké práci na doma, co bych mohla dělat přes počítač a měsíčně bych měla výplatu, potřebuju před srpnem prostě práce, díky každému za zprávu. Adélo, neříkala si náhodou ještě nedávno, že chceš chodit do reálné práce na ranní směny, někam prostě autobusem, dělat opravdu rukama nebo něco a najednou hledáš práci z domu, přes počítač, ze svého gauče? Melonkové, já už tomu opravdu nerozumím, ta Adéla prostě neví, co chce, nebo fakt nevím, napište do komentářů, co si o to myslíte. Každopádně melonkové, dneska ještě bych se chtěl vyjádřit k jedné věci a to je to, že Adélka tedy podle mojich posledních informací pořád stále má rikouška, takže rikoušek by měl být v pořádku, tak nějak jakoby, dejme tomu, relativně prostě v pohodě. Co ale není v pohodě, respektive o co Adéla přišla, je to, že Adéla nějaké té kamarádce z té zahrádky darovala nebo prodala, tak nevím, jakože si to fakt dala zdarma, nebo to chtěla nějakou částku, to nevím úplně, jo, tuhle informaci bohužel nemám. Každopádně Adéla už nemá marketku, to znamená marketka skončila u nějaké té kamarádky ze zahrádky u její dcerušky, jo, takže aspoň tu marketku využije její dcera, aspoň si s ní třeba pohraje nebo něco, protože Adéla tu marketku měla úplně uprdele, měla ji prostě hozenou někde v rohu v autoserajce a vůbec se jí stejně nevěnovala, vůbec ji nepoužívala, takže aspoň má marketka novou majitelku. Jinak melonkové, dneska se podíváme na včerejší večerní stream pana Lofase, neboli toho tedy, co dělá transparentní účet a hraje si na krále, ochránce, shopaholik Adel, který prostě má tajný plán a všechno bude v pořádku, takže jdeme se to podívat. Prej tam dokonce mluvili i o mě nebo co, tak jsem na to celkem zvědavý, jdeme na to. Takže jo, večerní pokec s panem Lofasem, jdeme na to. Tak, nikdo nic nevíte. Nikdo nic nevíte, já vím všechno, klasický Lofas. Budu platit za nájem. Přiznaný invalidní důchod jakéhokoliv stupně neznamená nárok na ZTP. Bukilaku, máš pravdu, já ZTPčko taky nemám. Ani Adéla ho nemá, no. Pravda, pravda. Mně ZTPčko taky nedají. Jako do auta. Já mám prostě jenom svý 3000. To je pravda. Také si myslím, že nemá práci, aby stíhal přelom. No, ale já už jsem o jeho práci. Já jsem ho naštval ten jeho první stream, když jsem se ho na to... Počkej, mluví o mě? Já už mluví o mě, že jo? Tak velkové, jdeme na to, jdeme na to. Vůbec zeptal, on s tím podle mě úplně nepočítal. Že... Já se nepočítal s tím, že jsme zeptat na práci. Mě se na to ptalo třeba 50 lidí. Že se minimálně na nějaké věci v tom ohledu. A já jsem se ani nechtěl ptát, jako, aby mi odpovídal. Říkám, buď odpověď. Já bych ti stejně na to neodpověděl, protože co, je to moje soukromá věc, co je ti do toho? Mě je taky hovno, jaký máš invalidní důchod, kde si ho sebral, kdo ti ho napsal. To je tvoje věc, mě je to úplně jedno. Takže proč by tě mělo zajímat, co dělám mimo Adélu? To nemusíš. Ano. Ale jako, nasral jsem ho. Mě nenasrala ta otázka, mě nasralo to, že tam 5 minut vedeš nějaký monolog a nepustíš mě ke slovu, pane Lofasi. Jinak melonkové, když jsme u toho, dneska bude nejspíše, neříkám na 100%, jo, ale třeba na 90%, zkusím si opravdu udělat večer čas, to znamená, dneska večer bude stream na TikToku, nevím v kolik to zapnu, asi klasicky kolem 8, nebo možná bych to mohl zapnout už kolem třeba 7 večer, napište do komentáře. Ale jako teoreticky by to šlo asi už i v 7. Dali bychom třeba zase takové 2 hodinky, dejme tomu, víš co, klasické okýnka, přijde Peťa Kraus, přijde Miloš Hurvínek, který, říkám, se pohádal s tohletou partou hits, to znamená, bude mít nějaké informace, jako předpokládám. Samozřejmě pozveme i Pepína, pokud bude mít čas a další lidi, takže pokud máte čas, pokud chcete nějakou zábavu na večer, všechny vás zvu a hlavně budu i vám dávat šanci na okýnko, to znamená, pokud vy chcete něco říct, nebo pokud ideálně přijdou i nějací tihoti podporovatelé Adély jako pan Lofas, tak samozřejmě ho mile rád pozvu na okýnko. Takže ty chceš... Protože údajně, nebo údajně, očividně, z minulého našeho streamu má pořád nějaké trauma, furt to prostě nevydejchal, takže budu rád, když přijde. Co zařizovat, když jsi říkal,
že s tebou přestala komunikovat. Přestala se mnou komunikovat na... WTF, tak já mám geniální plán na zachranu Adély a najednou z něho vyleze, že Adéla si s ním už nepíše, že mu nezvedá telefon, úplně ho ignoruje a on jakože, ne, i tak, i když Adéla mě neposlouchá, i když se mnou není v žádném spojení, tak pořád jsem její geniální kazma. Nebo já nevím, jako... Tak, Marťo, jako by si neznala Adélu. Prostě víc co, kámo, on se tady prostě hraje na krále zachránce, jak prostě vede celou tu partu, vytváří nějaký transparentní účet a Adéla očividně o nic z toho vůbec ani nestojí, to vůbec nezajímá, chápeme se. Adéla přestane, ale zase na druhou stranu víme, že máme něco rozjetýho. Takže... Co máte furt rozjetýho? Adéla si nechce nic rozjíždět očividně, ne, když tě ignoruje, když ti neodepisuje, on to furt nechápe, nebo co, rozumí? To je normálně komické, víš co? To je jak ten Martin, oni prostě řekne, kámo, Adélo, když skončí se sociálníma sítěma, tak samozřejmě ti budu platit nějaké dluhy. Adéla prostě smaže YouTube, smaže Instagram, smaže TikTok, Martin ji pošle do prdele, Adéla, co teď, kámo, co teď, Adéla? Nikdo je žádné dluhy neplatil, Martin se prostě ani totálně vysral. A co Adéla? Nemá YouTube? Nic? Kde Adéla vezme prachy aktuálně? Reálně, kámo, ona poslouchala tyhle ty dobroděje a podívejte se na to, jak dopadla Melonkové. To jako nebyly úplně dobré rady. Já se začne, jako. To, že se nabavíme teď, říkám, teď pokud... prostě já fakt nevím. Já jako, přijde mi z toho, že prostě Adéla očividně o jeho pomoc vůbec nestojí a žádnej transparentní účet nechce. Hele, jak se vám to řekl doteď, pokud chcete nějaký informace o tom, kde Áďa je, nebo jestli vás já už všechno to fakt vím, zajímá... Melonkové, všechno jsem dával ve včerejším videu, pokud jste to neviděli, podívejte se na to. Jsem teďkom trošku mimo dění. To vidím. Ale určitě... Ty nejseš jenom mimo dění, ty seš mimo celkově v té hlavě. Určitě se zeptejte paní Evky, to je ta samá Fka, která byla před 3 nedělema u strážce internetu na okně, kdy tam vyhrožovala Pepovi TOčkama, že si nevyzvednou, když si nevyzvednou... Tak snad paní Fka přijde i dneska na stream. ...vyzvednou věci ze sklepa a tady ty věci. To je ta samá paní Fka, která dle mých informací je známá té paní nebo té slečny, teď nevím... Tak už měsíc čekám na ten transparentní účet a ti tam můžeme co poslat. No Melonkové, asi se načekáte, protože ten transparentní účet asi v nejbližší době úplně nebude, no, nevím. U které Adéla bydlí. A pokud nedohledáte paní Evku, dohledejte paní Hranolku z Hran, která... Taky... Hranolku z Hran, kámo, to jsou tak debilní jména, vole, že to nechceš. Taky pobíhá... A to je nejlepší kamarádka paní Evky. Už vrátil Pepa ten vysavač, jinak podám trestní oznámení, houba. Melonkové, myslím, že aktuálně Adela ten vysavač asi úplně nezužitkuje, nevyužije. A ta o tom taky něco bude vědět. Mm-hmm. Víc jako teď vám asi jako tomu neřeknu. Už vrátil Pepa ten vysavač. No říkám, to je právě to, ten vysavač, jelikož se o tom Adela nebavila už předtím, když jsem se s ní bavil. Tak, já je pucle. Dobrý. Kdo je ta paní F? Nechci koukat na strážce. Cože, ty na mě nechceš koukat? Máš se na nějaký problém? lidi. Jelikož už předtím se Adela nebala o vysavači, to znamená, že paní Fka s paní, nebo slečnou, Hranolkou. Ale když zaplatíte nájem, hal vám z toho neudělá. Já fakt nevím prostě, já vám říkám, že jestli Adéla začne chlastat ten alkohol, jestli prostě začne kámo s ním popíjet a bude s ní fakt jakože alkoholička, což Adéla, že jo, má 40 kilo z posteli, to znamená, že ona se ožere velice rychle, předpokládám, to znamená, jestli fakt kámo začne chlastat, nebude pracovat a bude si jakože hledám nějakou práci z domova, z mojí kadibudky, tak jako já úplně nevím, jestli reálně nějakou práci takhle jako najde. UF asi tam vysavač vyzvedli, těžko říct. Nevím. Jako od té doby se o něm Áďa nabavila. A kdo je ta paní F? Nechci koukat na strážce na A.
paní F, nevím, kde je paní F. Milonkové, to jsou furt takové, prostě hranolka z Hranolkovic, prostě tamten, tam to, víš to, nějaké furt nějaké zdrobiliny, zkrátky F, paní S, paní FE, paní K, to je jak nějaká morzovka, já už taky Milonkové, já to sleduju každý den, ale už taky mám v tom problém a normálně se ztrácím, kdo je kdo, protože to jsou fakt takové furt přezdívky, divné zkratky, různé písmenka, že já normálně už to mám taky prostě písmenkovou polívku z toho. Jakože AF, to je jakože Aneta, Aneta F, ta s tím teď už nemá co společného, ne? Asi. Za poslední dobu, aspoň teda, co vím. No nemá. Nevím, jako Anetu F si sem pozvete, čau Dančo. Jako většina těch kamarádů Adély z TikToku, tak už úplně s ní nejsou v kontaktu a nějakým způsobem se od ní jakoby odřekli, víš? Říkám, ale já nevím, je vás tady 57. Kde má třeba konec taková ta nejlepší kamarádka z TikToku ze super kadeřnictvím paní Vaneska? Kde je paní Vaneska? Ta má tolik peněz, byty, baráky, miliony na účtech. Proč nepomůže Adélce? Že by chtěla jenom zpropagovat svoje kadeřnictví a to je celý? Tak to asi bude, Melonkové, tak to asi bude. Já vám k tomu teď nic nevím, no. Řeknu, já jsem vám všechno řekl. Obracejte se na... A nevíš, jestli nebude Adéla něco prodávat, koupil bych ten její notebook na zahradě, jí asi bude na hovno. Jakože už děláme jako aukci, jo. Melonkové, pokud se budou prodávat nebo dražit nějaké osobní majetky šopaholík Adél, zabírám si rikouška a zabírám si vánoční legíny. Jo, na tom trvá, Melonkové. Zbytek si klidně nechte, zbytek si klidně kupte vy, ale vánoční legíny a rikoušek, to je moje. Paní Fku a na paní Hranolku z Hran. Najděte si na streamech, pobíhají všude možně komentujou skrz Áďu. A proč komentujou skrz Áďu? Však Áďa říkala, že chce mít prostě klid na sociálních sítích, tak proč její kamarádky najednou všude komentujou a řeší to, jakože... To trošku jako by si nevím, no. Narává to smysl. Tejte se těch zaslečen. Víc asi jako nemám. Jo, k panu muži s železnou fuskou se vyjadřovat nebudu. To je prostě hulvát. Je to hulvát, který mi napsal... To mluví o mě? Já jsem hulvát? Hulvácký zprávy. Hulvácký zprávy. Počkej, já se to fajn podívám, co jsem psal. No, ať jsem psal slušně... Napsal jsem mu, že je šašek jsem, no, a že něco, a on mi napsal něco vopí. Vopí? A těchto věcech. A já vám to nebudu ukazovat. A to vám, ať vám ukáže on sám ve videu. Tak jo, vydržte. Takže Melonkové schválně, jdeme se podívat na naší konverzaci, to jakoby rychle přeštu, abychom se takzvaně nezdržovali, takže on tady jakoby píše, asi nepotřebuju koukat na někoho, kdo si vymýšlí a tvoří fake fotky Adély psa, aby byl zajímavý. Lofasi, tu fotku, tu fotomontáž jsem nedělal já, to někdo si udělal fejkový profil TikTok Adély a tam to nahrál, kde vystřihnul tu fotku starou rikouška, kterou mám na čepici a vložili na zahrádku. Proč bych já si dělal fejkový profil Adély a dělal nějakou fotomontáž rikouška? Akorát potom jsem jak dement musel ověřovat, jestli je to fakt fejkový profil a musel jsem se jak blbec ptát Adély a tlačit na ní, aby mi poslal aktuální fotku rikouška, jestli ještě živej. Což teda po 10 e-mailech se mi povedlo a nakonec jsem teda 30. zveřejnil tu fotku, kde vidíme rikouška na zahrádce. Jako proč bych, kámo, já dělal fejkovou fotku rikouška, jako jaký by to mělo smysl. Každopádně teda dále píše, jo. Ano, proto vydáš v 6 ráno stream, který končí ve 2 ráno, ty komiku. Lofasi. Já jsem v životě nestreamoval do 2 do rána. Melonkové, reálně, víte o jednom jediném streamu, který by končil u mě ve 2 ráno? Já jsem v životě tak dlouho nestreamoval, jakože fakt ani jednou v životě. Takže pravděpodobně si viděl stream asi jiného reakčního kanálu, protože já fakt jakože nikdy ve 2 ráno jsem nestreamoval, nikdy. To je úplná hloupost, jo? Další prostě věc, co on nechápe, že já vydávám v 6:00 ráno reakci. To, že v 6 ráno vyjde reakce, neznamená, že já tam každý den v 6 ráno sedím na minutu přesně a kliknu, aby to video vyšlo. Ne, já tu reakci udělám večer a potom nastavím automaticky, aby YouTube to vydá ráno. Rozumíš? To není jako, že tam sedím prostě celou noc ve 4 ráno, v 5 ráno, v 6 ráno a najednou rychle, rychle video musím to vydat. Ne, já normálně chodím spát, já spím večer, rozumíš? Já spím v noci, já to nenatáčím ve 3 ráno to video. Já ho natočím prostě třeba v 7 večer a potom automaticky vyjde
YouTubem ráno. On to furt nechápe, tu funkci toho YouTube, nebo já fakt nevím. Další věc, jo, říkám, hele. Většina streamů, které jela Adela v noci, si tam už v 6 ráno měl. On to furt nechápe, jo, říkám, znova opakuju mu. Pošli mi jeden reakci, jedno video, které Adela natáčela v noci a já jsem ho ráno vydal. To je úplná hloupost. Pokud Adela měla nějaký noční stream, to znamená, že třeba streamovala o půlnoci v jednu ráno, tak ani jednou se nemohlo stát, že to video, tu reakci bych vydal v 6 ráno. To je naprostej nesmysl. Já fakt jakože natáčím třeba nejpozději do resítí večer, to znamená, když Adela streamovala i kdyby v 11, ve 12, tak je naprosto nereálné, abych já tu reakci vydal ráno, protože už tak pozdě nenatáčím. Takže pokud ráno vyšla reakce, tak to muselo být třeba reakce na odpolední stream, ale ne na ten večerní. Pokud Adela měla nějaký večerní, noční, tak vždycky to vyšlo až druhý den odpoledne, nebo k večeru, ale jako nikdy to nemůžu vydat ráno. Tak jsem mu teda napsal. Pošli mi jedno video, jednu reakci, kde vidíš, že Adela měla noční stream a já jsem to vydal hnedka v 6 ráno. A on napsal, hele, já na tebe nemám asi čas, měj se, už mi nepíš. Dej tuhle komunikaci zítra do videa. Takže klasický lofas prostě chce, aby byl ve videu, aby ho všichni obdivovali, jaký je suprovej, úžasnej, ale bohužel tě zklamu, pane lofasy, žádnou konverzaci dávat nebudu, ale klidně ji pak ukážu někdy na streamu. Ale jakoby nebudu dávat do videa, proč by to jako dělal. Proč bych ti dělal zbytečně reklamu takovému hňupovi, který to má v hlavě totálně vypatlaný? Proč bych to dělal? Jak? Jo, dej si cígo, to je super, no to ti spraví záda. To ti takzvaně záda narovná. Hlavně potom nezapomeň požádat o invalidní důchod na plíce. Na plíce! Z těch tvojich cigaret! Neukážu. Tak se ukážete, no. Sedím zase, ale je 11:30, počítám, že strážce v 6 ráno. Počítám, že strážce v 6 ráno vydá reakci na tohleto. Melonkové, za prvé jsem tam vůbec nebyl, protože já ho nesleduju na TikToku. A druhá věc, jako opravdu, když někdo streamuje v 11, o půlnoci, v 1 ráno, tak já to nebudu vydávat ráno, jako jak bych to udělal, jako v kolik tu reakci mám jako natáčet, ve 2 ráno mám natáčet, nebo jako v kolik? Má tenhle stream nakoukaný. Já ho mám nakoukaný, já jsem tam vůbec nebyl. On se mi, prosím vás, tady pan muž s železnou... On si prostě furt myslí, kámo, ten lofás, ten Martin, že kámo, celý svět, celý internet se prostě točí kolem něho. Že on je prostě největší zachránce Adély, on má tajný plán jako Kazma, víš co, a všechny prostě zajímá, ale ne, jako by lofasy, ty nejsi zas tak zajímavej. Fuskou obhajoval, že v životě nevydal vše sráno video... No... Který... A jsme u toho, poslouchejte pozorně, jo? Poslouchejte pozorně. Byl ten stream z toho večera. Ano. Můžete mi někdo najít ten stream? Povídej. Kdy vysílala Adela s Pepou. Aha. Jak se tam hádali. A v 6 ráno to měl strážce už na tom, na YouTube. Mr. Maska, ne, to je... Ale to... Já vím, co myslí. Ale Melonkové... To, jak se pohádali, to, jak Adela odešla, to nebylo, že já jsem dělal reakci. Já jsem byl na tom streamu, chápeš? Já jsem streamoval s Pepou a na tom našem společném streamu s Pepou přišla Adela, zebrala si věci a šla k Andreji. To nebylo, že já jsem dělal reakci. Já jsem pouze stáhnul ten stream, ten záznam mého streamu s Pepou a nahrál jsem ho na YouTube ještě v noci, ale to nebylo, že já jsem dělal reakci. Já jsem pouze nahrál záznam našeho streamu. To je něco jinýho, ne? To je Mr. Fuska, žádná maska. To je fakt kamo tak vypatlanej, ty vole, to není normálně možný. Mr. Fuska. Když už tak mu říkejte Mr. Fuska. Mr. Fuska, to je jméno jak ze školky, ty vole. Když už teď jakoby dělat nějakou srandovní pomlouvací přezdívku, tak aspoň něco normálního, jakože Mr. Fuska, no tak to je geniální teda. To se mi dotklo. Prostě tu fusku tam prostě mám. Chci mít taky hovno na práci a řešit ostatní, co kde streamuju, jo? Taky bych si to přál, já tak já... Taky bych si to přál. Jsem tady jenom tak se vyjádřil. Jsem se jí zapnul a nebo zase, hele... On jsem... prostě nechápe rozdíl mezi tím, když kámo děláš reakci a mezi tím, že streamuješ a dáš záznam na YouTube.
To je jako rozdíl, ne? Já jsem se chtěl povídat o normálních věcech, o normálních lidech a zase přišli lidi z Adelu. Co už? To je hardcore, kao, to je fakt hardcore. Ještě nějaké otázky? Se omlouvám, jsem se dneska naučil co na vás. Jsem úplně neměl čas. Jo, mimochodem bych chtěl poprosit naše slovenský kolegy, minimálně tři slovenský kolegy, tři? Aby mi nepsali, že mě otec měl vystříkat do kopřiv. A... Ježišmarja, zdravíme na Slovensko. A takovýhle věci. Jo, já úplně kopřivy nemusím, mě to... kopřivy pálí celkem, no. Pálí. A nevím. Ale třeba moje babička si, kámo, kdy si dělala kopřivovej čaj. Pili byste to? Pili byste kopřivovej čaj? Mě to je zcestný, abyste mě jako osočovali v osobních zprávách, že jsem měl být vystříkan do kopřiv a že matka měla umřít a takovýhle hovna. To se nedělá. Jako do rodiny, jo, nějaké takové věci, to nechvaluju. Co mě líbí. Je to. Ale děláte si slovenská stranu. Je to. Nevím, vy nemáte vole svůj bizár, když už se serete do našeho, abyste mi psali. Najděte si svůj bizár. Neserte se do našeho. My si jdeme svůj. Slováci. Co pomluvá Slovensko? To jsou naši bratia. Nech Slováky bejt. My jsme Čechoslováci. My jsme jeden národ. Nějaké hranice a to seru, vole, nějaké prezidenty, já to jebu. My jsme jeden národ, Čechoslováci, nás nikdo nerozdělí. Žádní, vole, politici, seru na to. Já to beru furt jako jeden národ. Ne, dneska mi vážně přišly tři zprávy ve slovenský řeči. Něco, tak že... je zablokuj, smáž, nebo já nevím prostě, proč tady brečíš pořád, ježišmarja. Mě měl otec spolknout a vystříkat do kopřiv a matka měla umřít na rakovinu. A... Tak Melonkové, myslíte si, že Miloš, já furt říkám jako Miloš, já nevím proč. On se jmenuje Meg Lofas a to začíná na M, tak jakoby asi je pletu, nebo já nevím. No každopádně pan Lofas, napište, jestli má kámo reálně takhle bílé zuby, anebo používá stejný TikTok filtr na ty zuby jako Adela. To nejsou jeho zuby, ne? To je fakt filtr podle mě, ne? Nebo já nevím. Nevím. Takovýhle hezký slovo mi přišly jako, ale... Má filtr podle mě, nevím. Všechno ve slovenčině, jo. A já vám nebudu přát to samý. Já vám budu přát, aby se vám tohleto... Aby se vám tyhle slova vymstily. To je taky jediný, co vám popřeju. Jasně. Karma se najde, jak se říká. Té slovenské straně. A tebe taky. Lofasy. Ale děkuju za milý přání. Jako fakt Melonkové si dneska budu streamovat, což asi jakoby budu, říkám kolem 7-8, ještě uvidím, v kolik to zapnu a tak nějak plus minus, takže říkám, mějte hlavně puštěné upozornění na TikToku, pro ty z vás, co samozřejmě třeba nemají čas nebo nemají TikTok, nebojte, budu dávat klasický záznam na YouTube. Každopádně Lofasi, pokud tohleto sleduješ, což předpokládám, že sleduješ, tak tě zvu, abys tam dneska přišel a dostaneš druhou příležitost říct ty svoje rozumy především, ty tvoje geniální plány, taktiky, argumenty. Zniny, tak možná to jako beru jinak, ale dneska úplně, víš, jako random takovýhle zprávy úplně, jsem si říkal, o co jim jde. Já jsem to pochopil, ale říkám Slováci, no. To nechápeš více, no. Co už. Právě, proč být jako, no, já jsem jo jiného odepsal. On podle mě jako by viděl, že jo, tu moji poslední reakci na něho a viděl, že to má jakoby hodně shlédnutí, tak si řekl, asi udělám další streameček, třeba se objevím znovu u strážce, takže... Tak to musí být Slováci, co žijou včera. Asi taky má rád nějakou tu pozornost, no. Včera, protože na Slovensku tam mají taky bizár osoby na těch těku. Já jakož koukám na paní Rusňákovou, tak vím, že tam mají tu svoji takovou starší naší Adelku, tam mají tu zemědělkyni, ne, to taky zemědělkyni. Je svůj život. Ale já si myslím, že... Melonkové, pokud znáte na TikToku nějaké bizarní osobnosti, prosím, pošlete mi je na e-mail, já se na to podívám. Dneska zrovna nějaká paní posílala taky nějakou úplně zvláštní ženskou na TikToku, takže musím se na to podívat. Jako, fakt ten TikTok je normálně spavner na divné lidi. Jakoby... Já nechci být jakoby internacionální jako dement. Ale? Jakože mezinárodní, ale já si myslím, že Slováci toho mají míň
A Slováci od nás... Tak to bylo jakoby tím, že jich tam je méně celkově, ne? Jakože mají menší počet obyvatel, tak samozřejmě mají asi menší počet TikTokerů a tím pádem mají menší počet bizáru. Ne? Berou jako většinu. Nevím, kdo z vás byl kdy na Slovensku. Byl jsem tam, no. Koukal na slovenský seriály, na slovenské... Sousedské případy, rodinné případy. Slovenské filmy, tak oni to mají nadabavený v češtině, protože ty Slováci... Většinou mají, no. Ty fakt to neumějí prostě, no. Ale to není jako na Slovensko, fakt třeba i Polsko, kámo. Jakože viděl jsi někdy polský dubbing? To je prostě hrůza. Tam většinou je třeba jeden týpek a on normálně dabuje, kámo, všechny postavy. Stejným hlasem prostě. Já jsem dokonce, kámo, viděl, že tam byla prostě ženská, jo. Fakt tam byla ženská v nějakém filmu a tu ženskou daboval mužský hlas prostě. Normálně jak nějaký prostě NPCčko, jak nějaký robot. Jako fakt polský dubbing je to nejhorší, co jsem v životě slyšel. To je fakt úplně tragický. Žádné emoce, nic prostě. Jeden hlas a dabuje všechny postavy. Ty Slováci nemají ani svůj bizár. To je smutný. Ale mají tam tak nějaký. Ty Slováci si nemějí ani vytvořit svůj bizár, natož dubbing. Ale mě to neurazí. Mě určitě tyhle zprávy neurazí a to někde... Proč furt prostě pomlouvat ty Slováky nebo co? Jakože totiž, že jako uráží někdo? Díš se jo. Taky mě urážil a nadával mi ten, jak se jmenoval, ten bývalý nápadník šopaholik Adel Dominik. Taky mi tam furt říkal, stráž se ty... Já ti prijebem, ty kamioňák, víš co, a taky jsem nezanevřel na Slováky, to, že jeden Slovák z východu má jebnuté v hlavě a píše mi sračky, přece neznamená, že budu odsuzovat všechny Slováky, ne? Zveřejnit nebudu, já jsem jim tam popřál jako hezkou dobrou noc. Takzvaně poslal na Banánový ostrov. Jako, co už no. Jak to cígo furt dává, Miloši, já mu fakt furt říkám Miloši prostě, lofasy, ne, že budeš žádat invalidní důchod na svoje plíce nemocné z těch cigaret. Já fakt nevím proč prostě, ale já furt kámo si je pletu prostě, Miloš a lofas. Buďme dobrý. Meglofas. Buďme dobrý tímhle lidem. Tak je tak. Houba. Píčovek pravda. Ale lidičky, jsem vám řák 23:40, máme 4 minuty. Jsem si myslím, že jsem k tomu řekl svoje dneska. Já jsem si teda chtěl povídat úplně jako o normálních věcech, ale vy jsem stejně s tou Adelou vlezete. No klasicky. Což je úplně divný. Je divný? Budou nějaký hauly? Já nevím. To jsem se neptal. Tebe může urazit jen inteligent, ne ti ubožáci. Mě neurazí ani inteligent. Dalšího mě neurazí asi nikdo. Já si myslím, že kdybych tady jako se měl urážet nad jistýma věcma, nad jistýma lidma, nad tím, jak jsem tady ukončil insolvenci, jak jsem zpátky v exekuci, jak jsem... Mně je úplně jedno, jako je kámo tvoje finanční situace, to je tvůj problém, ale jakoby proč to ventiluješ a brečíš tady na streamu. Nestarám o syna, což mimochodem absolutní nesmysl, jo, to je jenom jediné, co vyvrátím tady momentálně. A takovýhle věci, kdy tam na mě pan, dejme tomu neznámý, vytáhne na Facebooku nějakou komunikaci, že jsem měl... Kdo zase? Jaký ne pan neznámý? Kdo to asi je? Telefon za 13 tisíc, já jsem v životě neměl telefon za 13 tisíc, já jsem měl... Mně je to úplně jedno, hele. Klidně si zeber svůj invalidní důchod na zádička a kup si třeba 4 kartony cigaret. Mně je to úplně jedno, rozumíš? To je tvůj život, to je tvůj problém. Ty si to odsereš, nikoliv já. Maximální moje hodnota telefonu bylo 6 tisíc. Pokud tam šlo hodnotu u T-Mobile o 13 tisících, tak to byl paušál, který jsem nezaplatil. Kámo, člověk, který prostě pomáhá DL-e, dělá pro ní transparentní účet, aby vybral nějaké peníze, tak sám není schopnej zaplatit paušál. Já nevím prostě, já fakt nevím. Proč ta Adela, kámo, se obklopuje těmahle geniama, kteří opravdu místo, aby jí pomohli, jak tvrdí, tak vždycky, kámo, jí zavedou ještě do větších sraček, než ve kterých Adela je. Ale to je nic, co bych vám jakoby tady nepotvrdil. Takže... Ale zase, jako vidíte, na druhou stranu, jo, logicky.
Adele asi nebude pomáhat někdo chytrý, jo? Jakože chytrý, normální, rozumný člověk logicky bude od Adele co nejdál a dá od ní ruce pryč. Takže samozřejmě logicky, když někdo pomáhá Adele, tak z největší pravděpodobnosti to bude fakt jakože hodně zvláštní případ. Jim docházejí na mě trošku jako argumenty. Zkusili to. Lofas, já mám tvoje kámo tolik argumentů, že bych tě kámo za 10 minut roztřískal ve slovní debatě. Takže zvu tě dneska na streameček, mile rád, tam budu poslouchat tvoje názory. Doufám, že mě pustíš ke slovu, protože jinak se asi nikam nedostaneme, jako minule. Zkusili to přes Peťu, moji Peťule tady, že bych, jako jsme se mohli začít... Peťule Zálesáková? Dát. Zkusili to moje, přes moje dluhy, zkusili to přes moji insolvenci, zkusili to přes moje exekuce. To je fakt geniální, co kamo. Zadlužený člověk až po uši, který je totálně finančně negramotný, tak radí dalšímu zadluženému finančnímu negramotovi. Jako nevím, jestli zrovna prostě Adela má brát jako finančního poradce tohohle člověka, jako... Já fakt nevím normálně, to je fakt jak v kouzelné školce. A já jsem stále imunní, já tady stále jsem a stále budu. Vidíme. Takže jako mě těší, že jako mraky lidí má ten zájem zjišťovat si o mě věci, jakoby, že soukromé. Já si nic nezjišťuju, mě jsi úplně volnej, mě jsi úplně jedno. Zjišťujte dál, vodě vám ty věci dojdou. A co budete dělat dál? Já budu mluvit dál. Ale... Tak nechápu, víš co? On tady prostě brečí, že ho sere, že lidi zjišťují nějaké soukromé věci a potom říká, že já mu neodpovídám na otázku, co dělám za práci. Jako proč by to odpovídal, když očividně ani tobě tyhle ty věci nejsou příjemné, takže pro... No, Zemer, tomu nevysvětlíš asi. Ale co vám, co vy budete mít dál? Jo, já jsem na pracáku. Víš co, mu to prostě není příjemné, ale sám dělá to stejné mě. Já jsem na pracáku, já jsem bez práce, já podvádím přítelkyni. Ty vole, ty darebáku. Já mám další 4 přítelkyně. 4? A jedna z nich je Adela, že jo? Jedna z nich je Adela, že jo? Vyklop to. Nevím, ještě vás něco napadá? Ještě něco vás napadá, co mám? Já vám to nevyvracím. Já vám to nebudu vyvracet. Já vám nebudu vyvracet, že jsem na... Ano, můj invalidní prostě je invalidní, jako já nevím, co tam nepochápete, jako jo, vy mi tady řeknete, jako včera tady řekl... Tak já si Péťu vezmu, jestli nechceš. Věc, že jsem nebyl 5 let u doktora a vy si to hned uděláte. Ha! Jak můžeš mít invalidní, když jsi nebyl u doktora? Ano, ano, to je zvláštní. Ale my jsme se celou dobu bavili o zubařovi. O těch příjmech na tom, že jo. Na ortopedii tady to, no prostě na úrazovce. My jsme se bavili o úrazovkách, o LDNkách a tak dále. My jsme se nebavili o... Jakože 5 let nebyl v LDNce, nebo co? Doktorech takových a o posudkových doktorech. Tam jsem byl, pochopitelně. Pochopitelně, jak opět vysmáte vždycky, ne? Já nevím proč, ale on vždycky, jak mluví kámo o tom invalidním důchodu, tak se normálně vždycky rozesměje jako sluníčko, že opět vidí před sebou ty bankovky a říká si, jo jo, mám to v kapse, bo nevím. Takže prostě... Vždycky prostě slovo peníze a slovo invalidní důchod mu úplně zlepší náladu, mi přijde. Já vám děkuju, že mi závidíte můj život, stejně jako závidíte život té Adele, vy ho fakt závidíte. Počkej, my závidíme její, počkej, co to řeklo? To nemyslí vážně, ne? To je můj život. No. Stejně jako závidíte život té Adele, vy ho fakt závidíte. My závidíme život Adele, jako co jí závidím? To, že je v podstatě bezdomovec? To, že bydlí v nějakém strašidelném domě, kde prostě to vypadá fakt jakože minimálně zvláštně? To, že prostě přišla o marketku? To, že nemá prachy na rikouška, aby mu koupila nové granule? To, že, jako co jí závidím, jako co konkrétně, jakože, vy závidíte, to, že nemá práci, to, že má dluhy, závidím. Ta Adela nemusí pracovat, že No nemusí, no, jasně, pokud nechce, nemusí pracovat, klidně může zůstat na ulici, může být alkoholička a může se přihlásit do Pardubic, do Big Bayru, nebo já nevím, víš co, ano, může, ale je to jakoby dobrá životní cesta. Za mě si to úplně nemyslím, ale ano, může, je to její právo, pokud nechce, nikdo jí do práce nedostane, souhlasím.
ta Adela nemusí fungovat. Nemusí, souhlasím, je to její svobodná vůle. Přesto se má líp, jak vy. No. Má se líp než my? Cí, já nevím, hele, já nevím, lofasy. Nevím, no. Momentálně možná trošku hůře, ale... Trošku malinko hůře momentálně. Tak jako, ale všechno zlý je pro něco dobrý. Ale pro co konkrétně je tohoto dobrý? Jako pro co? Takže to přijde. Co přijde? On prostě furt mluví kam jak záhadně, prostě jak nějaký gazma, víš co prostě. No počkejte se, Adela teďka možná chvilku na dně, možná chvilku je na tom špatně, ale nebojte. Adela vystřelí směrem nahoru a bude se mít daleko lépe než vy všichni dohromady. Nebo já nevím. Takže na mě můžete cokoliv už. Mě už neublížíte. Jestli si myslíte, jako že jste mi ublížili... Já ti nechci ublížovat, proč bych to dělal? Dluhama. Exekucem. Dluhama ti neublížím. Dluhama si ublížíš maximálně ty sám sobě. Insolvencem. Můj invaliditou. Neublížil. Čau, Fernetko. Zase tenhle. Čau, dodávkáři. Já fakt nevím, no. Mě fakt neublížíte. Říkám lofasy, zvuďte ještě jednou dneska ten stream na TikToku, protože... Nevím, no. Mě už nemáte čím ublížit. Snad aspoň trošku zkusím rozsvítit v té tvoji hlavě, ale nevím, jestli se mi to úplně podaří, no. Vy jste tady na mě vytáhli takové věci, že... ale popravdě, za začátku mě to štvalo. Před rokem mě to třeba naštvalo, jakože jste vůbec jako na mě něco jako tahali. Pokud tě to štve, tak nebuď na internetu, prostě rozumíš? Po tom roce toho tahání a vy se hrozně opakujete. Řekl se to? Jaký jsem arrogantní kreten. Já na vás budu arrogantní. Já na vás budu vždycky arrogantní. Já na vás budu. Když budeš na nás arrogantní, potom se nediv, že se ti každý směje a nadává ti u mě v komentářích. Budu nechutnej, já na vás budu nepříjemnej. Tak. On kámo jak ta Adela, prostě on dělá doslova všechno proto, aby ho lidi neměli rádi. A potom si stěžuje, že ho nemají rádi. Jako to nepochopíš, ne? Budu ten váš kokot. Děkujeme. Budu na vás kokot. Tak to je super, no ale potom si nestěžuj, že jako by, oni jsou na mě hnusní, oni se mi posmívají, oni mě neberou vážně, oni, jako já nevím, tak doslova děláš kámo všechno proto, aby tě neměli rádi, tak si pak nestěžuj. Vždycky na vás budu kokot. Tak. Já nevím, vole. Seru vás. To je dobře. To je dobře, no. To je výborně. Můj život už nemá smysl. Adela mě znovu blokla. Už se asi neká. Bez důvodu se mě blokla. Něco si udělala špatně. Prostě se to posralo. Co ti mám říct? Já tě nebudu... Ona to posrala, když doslova ty říkáš, že taky s ní už nekomunikuješ. Že ti taky neodepisuje. Fajt u Adely. Jedinej, komu odepisuje, jsem já. To je sranda, co? Adelou mám sklupa. Adela mi jasně řekla, že koho si blokne, toho si blokne. Neobhajuju. Sekám se, jo? Právě, že vůbec. No něco si posrala, musela se to posrat. Když si bral i boty, ty Balenciaga, no ty jsem... Balenciaga. No. Hubučku. Díky teda, píš si srdeníčku, srovně si to je troška tý. Celou dobu se musela normálně, ale... To je prostě Adela, kámo, rozumíš, ona se chová normálně, najednou jí přepne pojistka, najednou jdeš do bloku, čus, měj se hezky, to je prostě pejl normální u ní. A ne, to nebudu tě propálovat, Fernetko, asi jsi to posrala prostě. Lofasy, ty jsi to taky posral, jinak by Adela s tebou komunikovala, což už nekomunikuje, jaj, nechtěl bych. Tak ale halo, co ti je, vole, tak co chceš? Co je mě, co je tobě? Já vám teď říkám jenom moje názory, já jsem arrogantní demen. Máš výborné názory, no. Já jsem prostě úplně nesnesitelný, já se nedám poslouchat. Já jsem úplně, vole, na můj ksicht se nedá koukat, já jsem kripl od pohledu. Ne, má filtr, Melonko, já nevěřím, to nejsou jeho zuby, kámo, takový odstín nemá. To je filtr. To odkoukal ta Adély, ten filtr. Děkuju. Nevěřím. Těší mě to, fakt mě to těší, jako fakt jsem z toho úplně věty. Tak to utřu, když jsem to, no jako budeš muset, no. Já jsem to taky posral.
nožek. Prej někdo dostal kopačky za svým hovno. Já nevím. A nevím. Skončí. Nevím, nic nevím. Půjč mi mop. Jseš to docela mokrá, viď? Jo, strašně seš. Bruzuji za zdím. Jo, já jsem arrogantní, nesnesitelný hovado, který prostě, na který se nedá koukat. Ale na mě se nedá koukat. Můžete teď někdo, prosím vás, skočit ke strážce internetu? Proč furt měhle o mě, kámo? Proč prostě furt já, dej jim pokoj chvilku, dej jim pokoj. A podívat se, kolik je u mýho videa, nebo na mý video. Jo, fakt, já to říkám, no, mi to jasný, takže už, no, jasně, no. Takže měl jsem pravdu. Takže on prostě, že jo, viděl tu reakci, jak jsem dělal na něho a prostě má z toho mega radost, že prostě to má hodně čísel, hodně shlédnutí, hodně lajků, tak samozřejmě si řekl, jo, tak dneska udělám další streameček a možná strážce udělá na mě zase reakci. Takže vlastně já mu dělám radost, tím, že na něho reaguju. Paráda. Na posledních tam bylo 580. No, má radost, no, jak vidíte čísla, že jo. Můžete se mi podívat, že jich je tam třeba 650? Akorát lofa si bohužel 90% komentářů bude o tom, že seš totálně retarda. Já jsem tak nesnesitelný hovado, že 650 lidí mě musí okomentovat. Má z toho radost, že? No jasně, dělám to takhle dobře. Takhle nesnesitelný jsem. Pojďte. Tak pojďte, Melonkové, pojďte komentář zase nějaký, až má radost toho. Pojďte se na to podívat. Pojďte se mi podívat k tomu strážci. Až mu zlepšíme jeho nudnej život. Je 650 komentářů na moji osobu. Typuju jenom, jo? Typuju. Nevím, kolik tam je. Vole. Já mu napíšu. A dneska přijde ten stream. Já mu napíšu. Běžte, strážte internetu. Myslím, že druhý video. Jaj. 650 jsou Martinovi. 544 komentářů. Chlastáš na streamu? Ne. 544 lidí, nebo dejme tomu, že toho byla půlka, dejme tomu 300 lidí, okomentovalo to, jak mě nemá rádo. Ale stejně se na to video podívali. Kolik to má sklidnutí? 10 tisíc? 8 tisíc? Půjdeme na pivo. No, dneska ne už. 572 komentářů. Sklidnutí. Kolik to má sklidnutí? Chápeš to, že on, kámo, řeší počet komentářů, počet lajků, počet sklidnutí na mém videu více, než to řeším já. Mě je to úplně jedno, víš co? A on to prostě úplně žere, furt, kámo, to aktualizuje a sleduje, kolik tam přibylo. Co já nepochopím. Nutí to video. 9 tisíc? 10 tisíc? Já nevím. Tak nějak. 10 tisíc lidí? Nebo, počkej, abych... Jak jsi to úplně nepochopil. Jak jsi to úplně rozjetej, ne, najednou. Jak ho popadla úplně energie. Já si počkám na výsledek. Na výsledek? To není fotbalové utkání, ty vole. To není výsledek, jednak u jedné. Jak říká Dejla. Kolik to má sklidnutí? Ty vole. Dobrý, dejme tomu 500, kolik jsme říkali. Já nevím. 572 komentářů. Kolik to má shlédnutí, to video od včerejška? Já nevím. 12 tisíc. 12 tisíc! Já nemůžu, vole. Jako fakt jsem čekal, že to bude takový klasický nudnější reakce, ale nudnější video, ale Melonkové... To mě dostalo, čekuj to. Já nemůžu, vole. Odčekuj to. Jak kdyby kámo na něj trefil kulovej blesk normálně, nebo něco. O. 12 tisíc lidí, 12 tisíc klidnutí, já nezajímám. 12 tisíc lidí, já ne... Já nemůžu, já už nemůžu, typo, no pokračujeme dál. Nezajímám. A 500 lidí z toho to muselo komentovat. Wow. Tolik lidí já nezajímám. To je hustý, co? To je hustý, jo. To je hustý.
Počkej, tohle si dám na to, tohle si dám na to, buď. To je hustý, co? Tohle si dám na tapetu. Na to, na náhleďák, náhleďák. Raz, dva, tři. Zamyšlení. Kdo vás vlastně nezajímá? Adela vás nezajímá. 14,5 tisíce, teď nevím. Tak kolik to má? Adela vás nezajímá. Co když to není o tobě? Líbo, pusy to video. Pusy to video. Máš růži. Děkuju. Zajímavý, viď? Je to zajímavý, no? A přesně takhle vás nezajímá Adela. Takhle přesně Adela má 18-20 tisíc kliknutí na videích. Přesně takhle vás nezajímá. Přesně takhle jí vyděláváte peníze. A přesně takhle vyděláváte peníze tomu šmoulovi. Šmoulovi. Muž s plínkama. Vždyť fuskou. Vždyť fuskou. A zajímá jenom fast. Ne, to potom to není. Tady teď se podívejte na ty shlídnutí na tom YouTube, na ty YouTube, který mají monetizovaný kanály. Jo? Jak vás to nezajímá? Jak vás nezajímám? Jak jsem z 12 tisíc... Jak se prostě cítí úplně, ne? Jak se cítí jako nějaký hrdina, jak se cítí úplně nějaký ty, no koukejte, jak vás zajímám. Jaký jsem vůbec známý, celebriťák, zachránce Adély. Mám číslo jako Kazma Kazmič. Shlídnutí má. Jsem strážci vydělal 1500. 1500? Možná, že jo. Děkuji. Měl bych jít aspoň 10%, ne? Napiš, kam to mám poslat, ty prachy. Napiš číslo účtu. Kam ti chodí invalidní důchod a pošlu ti taky nějaké peníze. Muž se smradlovou fuskou, ano. To je ten nový content. Muž se smradlovou fuskou. Paráda. Ale my chceme ty jeho videa vidět, ať mu to vydělává nějaké kačky, jo? No, děkuji, vážím si toho. Vy to chcete? Melonko, já jsem jediný reakční kanál, který nemá žádný Hero, žádný Patreon, nemám žádné členství na YouTube placený, prostě nic takového, žádný PayPal, žádné odkazy, vole, tady pošli mi prachy, nic takového, Melonkové. Pokud se podíváš na moje video, dáš tam like, máš u mě odběr a koukneš se třeba nějakou reklamu, která tam vyskočí v tom videu. To je celé, co od vás chci a jsem za to náramně moc vděčnej. Děkuju každému z vás. Vidět, ano, já to chápu. Vždyť koukejte. Však koukejte. A stejně tak koukáte na tu Adelu. Kdybyste nekoukali, tak tam Adela nemá 20 tisíc. Teď ne. Ale kde má 20 tisíc ta Adela? Už nemá YouTube, už ho má skrytej, deaktivovaný, už nemá TikTok, má ho smazaný. Jako kde má těch 20 tisíc shlédnutí Adela? Nikde. Ona už není na sociálních sítích. Díky tobě. Částečně díky tobě. Protože si to poradil geniálně, tleskáme, super nápad. Teď ne, ale na těch předchozích videích měla 20 tisíc shlédnutí. Koukali jste, co? Vy jste ty, co jí vydělali ty peníze. Ano. My jsme jí vydělali peníze. A kde má Adela ty peníze? Kde skončili? Už jsou fuč. Zmizeli. Fu. Jsou pryč. Adela je bezďák. Nic každopádně, ale jak jsem říkal, co se týče bydlení, se ptejte na jiných těch. Melonkové, pokud nevíte, kde Adela bydlí, podívejte se na moje včerejší video. Děkuji moc. Na jiných profilech, ty jsem vám říkal. A víc vám k tomu mám co říct. Já jsem rád, že jsem strážcovi mohl vydělat jeho... Kámo, fakt jakože nevím, ale on podle mě kámo jde spát a normálně myslí na mě. V noci má sny a jsou o mě. Ráno se zbudí, udělá si kafe a myslí na mě. Odpoledne si udělá oběd a myslí na mě. On prostě furt kámo mě má v hlavě, nebo já fakt nevím. Kamaráde, najdi si nějakého psychologa, psychiatra, pokud reálně kámo chodíš po bytě a furt vidíš, kde je, tak to není úplně normální, on otevře ledničku a bojí se, že tam vykoukne strážce internetu, podle mě. Už mudlaný 2000? Říkal jsi 1500 na 2000? To jak zvedáš ty částky pořád, vole. Doufám, že mi z toho něco pošle aspoň do dárků, tady na TikToku. Já tě nesledu na TikToku, já jsem v životě nebyl ani na jednom tvém streamu. Jestli ne, tak... Já se na sebe nezlobí. Co? Jo.
A o to? Co to bylo, kam? Co to bylo? To se... A jinak se máme dobře. Pane? Další cígo si dej, ty vole, a potom si seber, jak říkám, klasicky další invalidní důchod na plíce. Že nemůžeš dýchat, vole, nástma, vole, nebo nevím. Jako fakt nevím, jo, jakože neslobte se na mě, že jo, každý ať si prostě pije, co chce, ať si kouří, co chce, mi to úplně jedno, ale jako člověk, který má prostě v hajzlu zdraví, bere invalidní důchod, tak bych čekal nebo předpokládal, že ten člověk si toho zdraví bude o to víc vážit a ne, že bude dávat jednu cigaretu za druhou. Nevím, no. Ale je to jeho věc, jeho život. Mně je do toho celkem hovno, jenom říkám můj názor. Víš co? Nevím. Pak jsou tu lidi, kteří žijou reálný život. A pak jsou tu lidi, kteří žijou... Já nežiju reálný život? Hello. Potom to je, ano. Jo. Takže já se zase objevím třeba za 23 dny, za 4, za 5. Doufám, že přijmeš moji výzvu a nebudeš srágora, srač, bačkora, srababa, poseroutka, hovnivál a půjdeš dneska na okýnko ke mně. Děkuji moc, těším se. Uvidíme. Seber svoje koule a přijď tam. Štěká ti tam, jo, štěká, no. Rikoušek štěká. Teď jako jestli potřebujete fakt vidět tyho týráš. Jo, jo, je úplně týranej. Ani není můj, takže mi to úplně... Vlastně, no. Na guláš půjde. Až budete potřebovat vědět, kde Áďa bydlí, ptejte se na těch daných lidech, který se... Ty to už víme. Hej, můžete někdo bloknout tu líbu? Mě začíná srát, jako ona... Proč blokuješ nějaké lidi? To se nedělá. To je úplně věci, jako... O kterých... Tady má někdo nějaké komunistické maníry. Do kterých jí nic není, jako. Můžete jí bloknout na minutu. Tak tady dala, ne, prostě. Bloknete jí hotovo. Můžete jí na minutu, to jo? To je vážně. Tak mi tady běhej psi, no. To se stává. Ne, prosím tě, odblokuj. A vlastně jo, dívej se. On má nějaký barák, ne? Rodinej. Jsem viděl. Na tom streamu minulém. Tak proč? Když tak strašně má rád tu Adélu a tak strašně se snaží zachránit, proč si neubytuje u sebe v baráku ten lofas? Lofasy? No, vem si k sobě. Kde je problém, ne? Já ji nebudu hledat, Peťula. Že? A žive jsme k sobě, můžu společně streamovat, může ji radit, dělat finančního poradce, kamaráda. To je dobrý nápad, ne? Já už fajn napíšu, ty vole, proč se nevezme k sobě domů? Že jo? Děkuju. A do vás mi řekl, že mi tím strašně mokrým nepolozeš sem. Jestli chceš napít, tak si běž dolů. Adélo! Slez. To je vtipálek. Jaj. Už nechce volit. No to není o voliéře. Výběh. Já jsem jí řekl, že mi strašně oknem vole neploze do pokoje. Super vtip. Nasmál jsem se. Je to ještě něco zajímavého? Víme u koho, nebo respektive víme přes koho. Ne u koho, ale víme přes koho. No. Úplně teď nevědí, co mají dělat. Úplně se jim rozplynul svět tím, že Áďa nevysílá. Jako má to hodinu a půl, tak no. To je. Je to ještě to zajímavého? Jsou to metky. Nevím, ale ti, co jde po jadalu, by měly být trestné, nebo se měli... Ale ono odsaď pocaď, no. Ale kdo ji napadá, nebo co? Dáše, odsaď pocaď. Nevím, ale ti, co napadí Jarelu, by mělo být trestné. Co ji napadají? Oni... Kdo ji napadl, nebo co? Ona napadá. Oni napadají internetově. Ona vždycky mohla... Jak ji napadám? Že já dokumentu pád celebrity na internetu? To je jako mi napadání? Jak ji jako napadám?
Melonkové, já jsem doslova Adéle několikrát v minulosti chtěl pomoct, nabízel jsem mi pomocnou ruku, že jí seženu nějakého psychologa, psychiatra, že mám nějaké kontakty, říkal jsem mi: Adélo, Rikoušek nemá co jíst, nemáš peníze, pošlu ti krabici s jídlem pro Rikouška, prostě granule tohleto. Melonkové, já jsem mi tolikrát chtěl pomoct, tolikrát, a vždycky se mi odděčila jak, že mě seřvala a takzvaně mě začala nadávat. Mohla skončit. Ona nechce. Já jsem tady říkal už předevčírem. Já ji prej napadám, ty vole. Jako jak ji napadám? Že dokumentuju její život, že dokumentuju to, že skončila jako bezďačka, že dokumentuju to, že kdysi měla super výplaty, drahé byty, kuchyňské linky, tohleto, tamhleto, objednávala si dovoz, Starbucks, kafíčka, prostě limonády, dobrutky, KFCčka, mekáče, a dneska nemá ani na to pikao, dneska nemá ani na nic. Prostě Adelu přirovnával k Bartošovi, dostal jsem za to bídu. Zderbyk, co si dneska dělal, honil, utřel. To je dobrý život, no, ty vole. Hlavně, že nám všem říká, že máme nudné životy. A ty si dělal hovno dneska. To chcete, chcete jí dostat na dno. To je úplně jedno, jestli si ta holka chce najít práci. Já chci Adélu dostat na dno? Jako jak? Adéla se dostala na dno jenom svým vlastním učiněním, svým vlastním chováním, svýma vlastníma špatnýma životníma rozhodnutíma, svojí finanční negramotností. Jako nikdo z nás Adélu nedostal, kde je. Adéla se tam dostala úplně své pomocí. Já jsem snad bral ty půjčky za ní, nebo jakože já jsem jí řekl, až prodá ten byt, který vlastnila. Vy to zničíte. Jestli si ta holka chce najít bydlení. A nechce mi žádnou práci, že jak to říká, ona chce pracovat z domu. Ona nebude nikam dojíždět do práce. Žádné ranní směny od pondělí do pátku, nějaké 8 hodinovky, ani náhodou. Ona chce prostě 2-3 hodinky denně z domu, hezky z notebooku, z gauče, a maximálně, no minimálně výplatu takových 50 tisíc čistého. Minimálně. To zničíte. To je její představa, její hlavě. Jestli holka bydlí, vy budete volávat sousedy. Jestli holka... Já jsem žádnému sousedovi nevolal, pokud někdo volal, tak se obrať na ten konkrétní reakční kanál. A někde tam na zahradě cokoliv dělá, vy budete zjišťovat, kde, na jaký zahradě je. Já... Jako v těžším porovnání, ale Bartošová versus Adela. A já si myslím, že takový rychtář, který byl u Adely, pardon. Stomele! Který byl u Ivety, no? Je takový náš Pepe, který... Pepa je rychtář, Pepa s Adelou nemá co dělat už. Pepa od ní dal ruce pryč, Pepa s ní už není v žádném kontaktu, pokud vím. Se taky snažil jako udělat to nejlepší pro Adélku, bude to nejlepší, co můžeme pro Adélku udělat. Richtář se snažil taky pro Ivetku udělat to nejlepší. Akorát Richtář a Bulvár, potažmo spíš lidi než Bulvár, udělali svý, uvedali. Takže vlastně jako by to nesouvisí s tím, že ona byla alkoholička, to souvisí s tím, že vlastně za všechno může Bulvár. Já vám to ještě nepovedu. Díky okay. Bohu. Okay. Víš co? Takže vlastně on jakoby teď říká, pokud to chápu správně, že vlastně my můžeme za to, jak skončila Adéla. My můžeme za to, že prostě prodala byt, my můžeme za to, že si vzala 3 půjčky, my můžeme za to, že prostě každému nadávala, my můžeme za to, že každou kamaráda poslala do prdele, my můžeme za to, že... Jako co to mele? To absolutně není moje chyba, že ona je blbá. Víš co? Srovnejte si to zjištění, jo, já jsem to tady říkal už předevčírem, dostal jsem mraky hejtů v komentářích, jak tady můžu srovnávat Adélu s bohyní a s celebritou Bartošovou. Můžu. Víte proč? Nevím. Protože můžu. Já jsem lofas. Všichni se snažili, ale měl to ve finále úplně opačný výsledek. Já jsem lofas, já můžu všechno. Tak ano, přesně. Vole. Adela se zničila život sama. No, Marcelo, Bartošová, si ho naničila sama. Já už doma nemůžu. Bartošová ho ničili média. Bartošový ho ničili ty daný přátelé, který měla.
Proč jako co Adela? Adela se neníčí nic sama. Vy ničíte život. Adela už by dávno mohla bydlet bez problémů. Adela už by dávno mohla dělat... Co? Mohla by se dělat svoje sociální sítě, ale vám se nelíbí. Mohla by si dělat se... Jak týpek úplně. Adela by dávno mohla už v práci... Tak chvilku přemýšlel, ne prý. No, asi do práce vlastně nepůjde. Sociální sítě, sociální sítě. Že vydělává víc jak vy. Lofa si, ty jsi jeden z důvodů, proč Adela už nedělá sociální sítě. Protože ty a geniální druhý Martin, který ji poslal do prdele, vy jste jí to poradili, respektive neporadili. Vy jste jí k tomu donutili proti její vůli. Normálně jste řekli, Adelo, chceš pomoc, chceš poradit, chceš nějaký transparentní účet, chceš samozřejmě, aby jsme ti platili nějaké dluhy, tak ale musíš skončit na sociálních sítích. To je naše podmínka, takže Adela neskončila kvůli nám na sociálních sítích, kvůli vám, kvůli tomu, že vy jste jí donutili k tomu. Fabice. Ona vás poslechla. Teďka se s ní vyjebali, vole, a ona nemá sociální sítě ani podporu vaší. Tak paráda. Geniální kamarádi, na jedničku. Ty tomu jejímu školu velice pomáháš. Až to napíšeš česky, tak ti odpovím. Kurník, co jsem to napsal, nevím. Spíš nepochopíš. Než srovnávat, by se měl srovnávat. Adela ničí životy ty, no tak ne asi. To. A ničí život. Ano, ale lidi Bartošovou taky uháněli. Bartošovu uháněli takovým stylem, až prostě jí ten vlak štrajknul. A dalenčí život ty, ale čísla jsou čísla, já vím. Martino, čím jeho ničím? Čau, Verčo. Já nevím, mě sedít. Však doslova normálně, on říká, že ona už je teda pryč ze sociálních sítích, a on doslova, kámo, na každém streamu furt jenom Adela, řeknu vám informace o Adela, jenom aby tam měl nějaké lidi. Potom vidí moje reakci a úplně vysmáte jako sluníčko. Viděli jste to video od strážce na mě? Kolik tam mám shlédnutí, kolik tam mám komentářů, kolik tam mám lajků? Však doslova, kámo, místo, aby si jak říkáš, jak tvrdíš, nechal Adelu bejt, dal jí pokoj, tak ty doslova na každém streamu se na ní pořád a pořád zviditelňuješ. Co Adela, tak už jsem někde tamhle v psychiatrii, já už bych byl na věci. Já už bych byl dávno tamhle povyšený na věci. Adela je velice psychicky odolný člověk. Můžete si od ní myslet, co chcete. Adela je velice, ale velice psychicky odolný člověk. Milonkové, tolik lidí pomáhalo. Tolik lidí nabízelo práci, tolik lidí, ještě jak byla na sociálních sítích, nabízelo Adelo, tady mám 10 000 korun, uděláš jedno storyčko na můj produkt z nějakého e-shopu, ukážeš ho na streamu a máš 10 000. Tolik lidí, kámo, jí posílalo a nabízelo takové peníze. Ona všechny poslala do hajzlu, nebo si to vůbec nepřečetla. Jako rozumíš, jak chceš pomáhat někomu, kdo prostě nechce pomoc? To prostě nejde. To stejné prostě její rodina, kámo, její rodina jí nabízela tolikrát pomoc, ale ne, prostě Adela nechce. Tak jako, jak to jako chceš udělat, rozumíš? Neměli by se srovnávat Iveta s Adelou, ale hona ty dvě, ten bez tenič. Jako fakt doufám, že kámo dneska tam přijde ten stream, fakt lofa si přitám, tak tě tam zničím, ty vole. Tak tě tam, kámo, argumentačně rozeberu, že normálně se z toho rozbrečíš, ty vole, fakt se těším. Hejný, takhle jsem tam myslel. Tak ho tam, kámo, rozebu. Asi ty rozumíš, že to pochopili, já nechci srovnávat bizár s... Už poměrně dlouho si jedeš content Adelan, tak ne asi. Retard prostě úplnej. Celebritama, ale ten hon, ano. Přesně takhle, jak to píše Hejný, takhle jsem tam myslel. Fakt reálně, kámo, kdyby to nebyla pravda a teda... Měl by místo invalidního důchodu na záda, invalidní důchod na tu jeho vypatlanou hlavu, tak bych tomu celkem věřil, protože opravdu, kámo, co tam prostě mluví, to jsou takové sračky, takové hlouposti, že to nepochopíš. Ten hon je tam stejný. Takhle jsem to myslel. Somlouvám, já jsem to blbě pojmul, ale tak to srovnání vlastně v závěru je stejný. Už po mně dlouho si jdeš content Adela. No. Nechej v klidu žít. No. Proč jsi tady? Martinu. nemá žádný argument, kámo. On prostě říká, že reakční kanály dělají něco, ale on, kámo, dělá úplně to stejný jako my, úplně to stejný. Proč ty posloucháš content Adelu?
Tak odejdi, tak mě neposlouchej. Rozumíš, on kdyby prostě nemluvil o Adéle, tak nikoho nezajímá. Což jako, že já to respektuju, rozumíš, já to chápu, ale proč to neřekte na rovinu? Sice si říká, že je dement, ale na psychiku má, jo, stopro. Však právě proto, že Adéla je dement, tak právě proto i některé psychické věci nedochází a proto třeba je z toho, řekněme, relativně v pořádku, nebo nebere si to tak, protože jí to kámo nedocvakává v té hlavě, rozumíš? Ale to souhlasím, no. Nevíte někdo o stresové čupce, ale o mě nesmysly a přestávajte bavit. Veru, já nevím, starostová se spikla s kopačkou nějakým stylem a od té doby je trošku jináčí, no. Klasicky. Co už? Výměna týmu. A teď to nic novýho. No, tak Veru, pojď to říct na okno, já nevím, co ti provedla starostová. No pojď, Alkingo. Kvipnu na chvíli. Či? Čau, ahoj, jsi tam? Ahoj. Čužík. Nemáme vůzvěnu? Ne, dobrý. Trošku, máme, no. Jo, tak jo, ne, nevím, proč to mám, ale když budu chtít mluvit, tak já budu mlčet, a když budu chtít mluvit já, tak se jenom stlumíš. Ale jo, dobrý, jo. Jo, super, skvělý, super. No já jsem teďka měla duel s tím starostou, že Purie, a jako... Co? On streamuje TikToku? Tady nevím. Úplně slušný, normální, a on mě po 10 vteřin říká, že dáme jeho úkol, že ten, kdo prohraje, tak dá hlavu do záchodu a spláchne. Já to moc nevím. Jo. A já jsem vyhrála a on šel spláchnout. Že bych taky dal kávo stream někdy s Novotným, se starostou Řeporí. To bylo vtipný, ne, ty vole. Od hlavu do záchodu a potom, když to udělal, nejdřív tam řekl, že moje donátorky jsou, že je kráva. A pak tam vyšla na okno ta starostová čupka, začala, že jsem mrtka, tady takový věci, ne. Já se, ty vole. Ta čupka. Já vůbec nevím, co po mně chce ta osoba, já vůbec nevím, kdo to je. Chápete to? Nechápu. Prosím tě, starostová čupka je Monča, já s ní problém jako nemám, ale... Já vím, že jako hodně lidí s ní problém má. No. Nevím jména teďkon, nicméně se dala na stranu kopačky a tak nějak to pytlikuje s kopačkou nebo tady tu... Klasicky. Nevím, fakt nevím, jako co s ní. Já myslím, že možná Hejný by viděla, jako starostová chodí k kopačkovi, lisí hráblo, nebo nevím, ale já jsem s tím problém nikdo neměl. No já právě taky, nebo na mě vůbec nezajímá. Ona tam začala vykládat, že o ní vykládám, že má trans děti a tady takový věci. Co to jsou kámo za spory na tom TikToku, ty vole? Mě to úplně jedno, mě to ne, fakt taky. Jedno, tyjo. Ale víš co, že tě vůbec nezná a začne vykládat, že jsi mrtka takový věci, tak mě jenom tak napadlo, jestli je to u ní normální, nebo jestli se mám na to nějak zeptat. Ale já vím, že snad něco takového má a docela jako proti tomu bojuje tady na TikToku, jako proti těmhle lidem, no. Nebo jakoby spíš pro tyhle lidi. No. To vím, že jakoby starostová má, ale že by jako útočila nějak extra na někoho, ale asi si musela něco provést, já nevím. No, jako bez jiná má mě ta osoba úplně jedno. Já jsem do ní donedávna nevěděla. Je mě to fakt úplně jedno. Blázen, blázen. Ale dobrý, jenom jsem se na to chtěla zeptat a jdu zpátky dolů, protože mě zajímá, jestli je to u ní normální, anebo jestli to mám nějak, jo, nevím. Vůbec nevím, o kore. Asi úplně nejsem typ člověka, co by se nechal urážet, jo. Nemám to ráda. Kurňa, jsem asi úplně mimo tady v tomto. Jako to se nedělá, aby někdo někoho urážel, to se fakt nedělá. To je hezký. Tady toto. Ale já jsem s Monikou jako v kontaktu byl, teď jsme se nějak odstřihli, protože prostě nějakým ten kopačka, to je bokem, to je, jako nebudu vytentovat. No. Vím, že Monča má něco doma takový dlouho, jakože trans, že to hodně zastává tyhle lidi. No. Ale že by na to jako nějak útočila, nevím proč. Jo, víš proč?
No. Mně to dochází, víš proč? Jak nevím. Jsem restreamovala Katrinu Subinu, ona si to vzala osobně, že mám na to názor na ten transgender jako špatnej, ale já nemám názor na transgender špatnej. Mně vadí to, jak se ten člověk chová. Ale už mě to dochází, už mě to dochází, už mě to dochází. Tak jo, Martin, nevadí. Je to objasněno. Už mě to záhada vyřešena. Dochází, ale je mně jedno, ta osoba je mně jedno. Ale děkuju moc, díky. Vrátím na Slovensku. Jo. Do mě kopneš, ne, nevím, za problém. Já prostě já stejdu svoje a ten, kdo je hloupější, to nepochopí a ty křičí. Lofasu, jestli něco, tyjo, tak tě vytáhám za lofasa, pamatuj si to. Ježišmarja, jak se vám to zvrtává. Děcka, ahoj, čau, mějte se všichni. A dík za info, mě jenom zajímalo, jestli ta osoba taková je, anebo je praštěná, ale prdím na to. Ať si každý dělá, co chce, to je jejich vizitka. Děcka, ahoj, čau, čau všem, ahoj. A vyhoď mě, dej mě dolů, já nevím, jak se to dělá, kurňa. Já to mám vidět. To vás to má jinak, no. Že to mají o stovky, my to máme o 200 nebo 300. Dla války. Připojte se dál, jako já všichni, bo všech vím, že jste tak byli, jako. Že jste tady ty války vedle, jako. Tatínek vám vyhlásí válku, no. Žabomyší války. Jo, dej si pivíčko po cigaretě, to je super, no. Super životní styl. To ještě něco? Martin je karma. Jaká je hrdinka, ale uvidíme, až bude vysílat. Co je, vole? Jako drsný holky jsou fajn, ale jako věř nebo ne, jako budu rád, když vydržíš být drsná a až budeš vysílat a tak. A já ji neznám, já ji vidím poprvé. Mimochodem, já jsem reakční kanál Akční Anál, dobrý den. Tohle je Organa, to je to, ne? To je Star Wars. Martin je karma. Hele, já mám Martina hrozně rád, ale... Občas umí být pičus, no, ale jako, já mám ráda jeho holku. Můžu se zeptat, jako přibližně, co děláš za práci, jako v civilním zaměstnání, kromě toho, že budeš brzy velká tiktokerka, a vím, o co přijdou, jako? Budu tiktokerka, youtuberka a fashion guru. Fashion guru, influencerka. Melonko, já mi to už nebaví, ty vole, prostě parta, retardů, vole, dementů. Já nevím, napište do komentáře, každopádně ještě jednou, dneska vás všechny zvu na ten streameček, sledujte pozorně TikTok, pro ty z vás to nemají, nebojte, o nic nepřijdete, bude záznam na YouTube, takže kolem 7., 8. tak nějak to nějak pustím a všechny tam pozvu a bude to hodně vyhrocený.